Dobrý večer, Viktoriáni. V úvodním utkání základní skupiny Evropské ligy Viktoria Plzeň určitě nesklamala. Potrápila AS Řím a nakonec ho obrala o body po remíze 1-1. Podívejte se na hodnocení zápasu v podání brankáře Petra Bolka a střelce vyrovnávací branky Marka Bakoše. No, tak včera vlastně na tréninku Kozovi stuhli záda, takže já jsem věděl, že to asi nedá dokupy do druhého dne, že záda jsou záda, a tak já jsem připravený, tak si myslím tady nějak pořád. To člověk musí být, jako když je dvojka, takže jsem to bral normálně. Ne? Začátek pro brankáře. No, tak to nebylo jenom pro brankáře, si myslím, to bylo spíš jako, že pro celý mančaft jsme se na něco chystali a dostaneme gól z takové hloupé penalty trošku. Člověka to trošku, myslím, srazí, ale zase možná naopak nás to nakoplo, si myslím, protože od té doby jsme začali být trošku aktivnější dopředu a bez toho jsme vyrovnali, myslím. No, tak já jsem to zkusil trošku, na rozhodčího se mi zdalo, že se jak kdyby zastavil pohyb, ale tak asi ne, tak on věděl, co dělá, tak trošku ho musí člověk poškadlit. Věděl jsem, zrovna mi ukazoval trenér Golmanu dneska, jak to kopou, to ty a zrovna tady ten, co to dával. Takže jsem přesně věděl, že se dívá do poslední chvíle, tak jsem nechtěl dělat první pohyb a nechat to na něm, jestli to náhodou, jestli mu to nesjede někam a nestěl, no. Bohužel. No, to jste dal proti AS Řím, tak asi jste neměl tolik práce, jako jste očekával. Tak ono, zase člověk hraje doma, jo. Když jsme hráli doma, tak jsem očekával víceméně všechno, že můžeme mít problémy velké vzadu třeba, i když tomu jsem úplně nevěřil, ale čekal jsem od nás to, co jsme udělali, pár věcí dopředu jsme měli dobrých, dali jsme gól, ještě myslím, že jsme tam mohli něco dát, ale oni byli takoví, že pořád hrozili z té hlouby pole, ty balony za obranu, nepříjemno, takže to, na to jsme byli připraveni, ale ono se to těžko bránit zachytává, ale že by tam byla nějaká sprška střel, to nebyla. No. Zdálo se, že po příchodu Čeka do druhé pole byly přece nebezpečné. No, já jsem taky si očekával, že bude hrát do začátku, nehrál. Myslím si, že to bylo pro nás o něco lepší, když nehrál, že hrál až poločas, ano, je kvalitní. Tak jako vždycky, když jsem se dostal tady do brány, je tady vždycky plno, takže ono, člověk si to užije. Pokud to jde, když nedostaneme nějaké zbytečné góly. Tak to musí posoudit ostatní a já to vždycky zezadu ještě v bráně to asi objektivně neposoudím, takže to bych se do toho nepouštěl. Dobrý den, dobrý večer. Ne, v pohodě, no jako po zápase, vyčerpávající zápas. AS Řím potvrdilo velkou kvalitu a myslím si, že nakonec výsledkovo by som to zhrnul, že ten bod celkom zaujímavý pro nás. Odrazili jste se od toho smolného momentu, že jste v podstatě hned zase vyrovnali? Tak. Chceli sme trošku ináč zo začiatku hrať, ale AS Řím potvrdil svoju kvalitu, svoje držanie lobdy a proste nepustil nás do nejakého úvodného tlaku a pramenila z toho ešte penalta, ktorú premenili a trošičku možno sa uspokojili alebo trošku stratili takú tú koncentráciu a my sme do toho práve vtedy skočili a podarilo sa nám nejaké zaujímavé situácie si vytvoriť pred tou superovou bránkou, nakoniec sme vyrovnali a potom to už bolo viac menej také medzi 16-kami bez nejakých veľkých šancí a nakoniec sa to skončilo 1-1. Vyrovnávací gól vám hodne pomohol, jak to tak bavili sme sa o tom pred zápasom, že budeme nebezpeční s tým, že keď budeme dávať centrované lopty, sme tam dvaja útočníci, možná nejakí traja, štyria, ktorí sa vedia dostať do zakončenia a nakoniec sa to potvrdilo. Mohli sme ešte viac trošku využívať, ale padlo z toho, čo sme sa bavili pred zápasom, takže padlo to na úrodnú pôdu. Keď tak zatiaľ je to gól, ako gól by som povedal, možno neskôr si človek uvedomí, keď bude pozerať televíziu a bude vidieť AS Řím, tak si povie, že hralo proti ním, dal som nejaký gól, ale to teraz nevnímam. Ja som rád, že sme zvládli ten zápas tak, ako chceli sme vyhrať, ale ja si myslím, že nakoniec ten jeden bod není pre nás stratu. Tam ste bol taký strkaný svetrý kúly a párala sa do toho, tak sa hrálo na druhej strane, na jednu ste
zasedl na zemi, co tam stalo? Tak Strkanica, vyplnilo to nějako z hry, bylo tam nějaké, padly hrubší slova, nějaká, ale to byly emocie a potom jsme přišli do breaku a super ma zasial lakťom, keď som bežal dopredu, takže nebolo to príjemné a nakoniec som čakal, že dostane červenú, ale nebola.